O! Aj! Karolíno, teď spadneš. Jsi měla být asi kluk, ne? No, kašlinky. Počkej, tady kouknu do kuchyně, co se tady děje. Ty to zatáčíš. No nebudem na YouTube! Dokument. My si nějaký potom večer natočíme. Budem na YouTube! Na YouTube budem na YouTube! A jo, no můžete být na YouTube! Dobrý, stačí. Budu si myslet, že to, že jsi zdravej. Jo, papa, salám. Protože je takhle tlustý. To je to tlustý, jo. Už zase Napoleon. Ty vole, to je chlap. No, natáčej mě. Ale dobrý. Nebo fotit. Oni šunkový Nebo koleno neměli. fotit. Nebo fotit. Fotit chceš, jo?